Čaute, jmenuji názov videa na hru Shake of Fidget. Takže nám tu Epic boty udělá z nepřítele patolízeli. Další Epic pro všechny druhy objevných cest. Další Epic na Havaji nemají pivo. A další jsou to už obyčejné zbraně. Já vypadám zbroj. Tak tuto na video více, že už vám trošku rozehráte. No, tak to je taky úvod a bychom teď to točila napíšte do komentů a to je všechno, takže můžeme do hospody. Vybereme si takto. No tak, to můžeme ukončit, to bylo taky uvolné, tak čaute.